Prostě lidi jako Spicy Pie, to je přesně tenhle případ těch lidí, kteří chodí do fitka, víš co, jsou velký a myslí si, že by tyhle ty lidi rozbili, protože jsou větší. Mám takovýhle týpek prostě jako třeba Leo tě totálně zničí a můžeš být obrovský jak chceš. A tam prostě je fakt vidět, že ten frajer nikdy nebyl na sparingu a nikdy nedostal do držky. Ale jak říkám, kámo, prostě fakt na něm je vidět, že on nedostal nikdy do huby a nikdy ještě nezažil ten pravý sparring, kde by dostal ten reality check. Protože já ti říkám, kámo, jak když jsem zažil první sparingy a dostal jsem ten reality check, jak na tom jsem, tak kámo jsem si sedl a jako normálně jsem mi chtěl jakože brečet, tyba. Možná mi snad i kápla slza, jakože jsem jel autem a cítil jsem se jak největší kus hovna. Jakože proti těm lidem, jak seš prostě bezcennej proti nim v tomhle. Jak si uvědomí, že to vlastně, že si někdy řekne, že to bych byl, ale vlastně si uvědomí, že ani Jo, že tam prostě seš bez šance, jakože kdybys byl ve starověku, tak ten frajer tě zabije. Holejma rukama, kámo. Prostě to, takže fakt každému frajerovi bych doporučil zajít si na sparingy, abyste dostali ten reality check, protože fakt je důležitý si uvědomit, že tyhle lidi jsou fakt úplně jinde. Jako, a ještě fakt chápu ty zápasníci, že jsou na ní nastraný, protože když vím, jak třeba co Leo tomu obětuje. Jakože Leo je, kámo, to je týpek, který žije jenom tím, jakože od rána do večera žije, ráno stává a usíná s tím, že je fighter, ale jakože fakt v každých maličkostech. Jakože já říkám, to je nejhorší sport na světě, kámo. V životě bych to nechtěl dělat profesionálně. V životě, jakože fakt. Nemáš život, za mě není život, protože